Ahoj, toto video je jenom kecání, že? Ano. A jsem teda tady, jestli ji znáte, ona je teprve nová měsíc, ona si založila kanál o prázdninách. A jmenuje se na něm Leposolola Lepos. Jo, takže vidíte, že máme každý pečopáka toho druhého. Ona má takovou dogu a já mám takovýho nezběratelského jezevčíka. Ale on je jako pěkný, mně se teda líbí. Jo, a ona pro něho jako vymyslela jméno Vanessa. Měl jsem pro něho Martin, jako měl to být kluk, ale je to nakonec holka. Ona tak jakože aj vypadá a Vanessa se podle mě k ní aj hodí ke všem jezevčíkům. Jo, jde to. Chtěl bych vám říct osobní věci. Když někde uvidíte tady toho jezevčíka, bude to na jejím kanále, tak ji pro boha nepište, vyměníš mi toho jezevčíka, i když ona nemá, že jo? A taky nevyměňuju. Jo, nevyměňuje pečopáky, už mi to sama naznačila, ale to je jedno proba. A když dám videa třeba s touhle dogou, tak mi nepište, vyměníš mi tuto krásnou dogu, já ti vyměním třeba kokra. Ne. A protože ta doga je moje. Jo. A u mě si taky oni nepište, protože už jsem před chvilkou řekla, že prostě Lepos se nevyměňuju a nikdy je nevyměním, fakt. Jo, takže fakt lidi, dávejte si na to bacha. Teda ne bacha, ale fakt, nevyměňujeme naše pečopáky, že jo? Nikdy. A to hlavně přes internet, ale já to nevyměňuju ani s kterýma se znám osobně. Jo, třeba jako Lepos Lucka 1. To se neznám osobně, ale jako... Já Lepos Lucku 1 znám, protože ona mi poslala tady toho jezevčíka. A poslala mi k tomu ještě bonus jako včelku. Taková včelka, ale tu vám neukážu. Viděli jste ji ve videích, prostě ne. Můžete ji vidět ještě totiž v nějakých videích. Jo, protože my jsme natáčeli Lepos Vanessa 3, ale já jsem tam prostě... No, ona začala zpívat písničku a pořád tam dělala toto něco s tím pečopákem, že? Tak já jsem se tam tomu smál a já jsem to omylem nestřihl. No tak, a prostě vyslovil tam moje jméno a to jo, nechci. ale to vám jako nechci říkat. No, protože já nechci prostě na sociálních sítích sdělovat moje jméno klidně klidně víte a já se jmenuji teda na mým kanále Lepos Ondra 1. Takže já se jmenuji Ondra a ona se jmenuje teda Lola na svým kanále. Jo, jako já se opravdu jmenuji jinak, jo, ale prostě vám to nebudu říkat. Jo. A neřekneme ani, kde bydlíme. Takže toto videjko bychom ukončili a zatím... Ne, ještě ne. No tak co ještě? Můžeme si taky jakože povídat. No dobře, tak si ještě s váma lidi budeme povídat. Ale nepište nám prostě, vyměníš nám nějakého pečopa, že jo? Jo. A prostě to platí i na mém kanále. Platí to na obou dvou kanálech. A já tam s ním teda taky budu mít nějaký videa. Zatím mám přetočený jedno video. Jo, ale příště, až si donesem mobil a nabíječku, tak natočíme hodně videí. Ale žádnýho pečopáka nebudeme kluci vyměňovat! Prostě natočíme toho 1000. Jo, natočíme toho 1000, ať se ti nepřeseká ten kanál, pro boha. No, nepřesekám. Hej, já jsem myslel, že je pauza, ne? Není, ono je to zapnutý. Lidi, ale to měla být prostě taková sranda. Jo, jako... Možná, jestli vás to nepobaví, tak jako nic se neděje. A možná natočíme ještě nějaké vtipy teď. Možná. No, vtipy ne, ale můžeme ještě třeba natočit něco prostě. Jo, a prostě ne. Takže možná už je jako všimněte si, už se trošku stmívá, ale jako možná ještě budeme natáčet nějaký vtipy, jenom možná. Protože počkejte lidi, já se podívám, kolik mám bater. Takže 43 mám baterky a už toto videjko fakt ukončíme a zatím ahoj. Ahoj.